Čau, já jsem Slávek a já vlastně cestuju 8 let. Byl jsem půl roku v Turecku, rok na Zélandu, rok mi trvala cesta kolem světa, pak jsem byl půl roku do Austrálie, potom jsem udělal ještě jednu cestu kolem světa a teďka jsem byl půl roku v Africe. Momentálně přednáším o cestování, učím lidi, jak cestovat bez peněz, low cost principy, jak si na cestách vydělávat, jak si najít práci v zahraničí a strašně moc takových věcí. Mám přednášky pro firmy a pořádám svůj vlastní festival a do toho teďka momentálně píšu i knížku. Slávek je v podstatě taký náhodný známý, kterého jsem stretol na jednom cestovatelském festivale, přednášali jsme spolu v Žiline před nějakým rokem. A odtedy, nevím, tak jsme si celkom tam sádli, dali jsme si nějaké pivka. A tie priateľstva niekedy netreba veľmi dlhú dobu na to, aby sa stalo veľmi silné priateľstvo. A to bolo aj toto. Díky cestování vlastně potkávám strašně moc lidí, od těch nejchudších po ty nejvíc nejbohatší, díky vlastně stopování. Stopování má jednu velkou výhodu a to je to, že blbec nezastaví. To znamená, že potkávám jenom úžasný lidi, kteří si chtějí povídat. A dlouhodobé cestování vlastně je levnější než to krátkodobé, protože nepospícháte a nemusíte nutně platit hotel nebo různé vejlety teď hned, protože tam jste, ale stačí si počkat na nějakou prostě levnější věc, dá se kempovat, dá se dostat k místní. Slávek je jedním slovem magor. Je neuvěřitelně excentrický, pozitivně naladěný, nedovedete na něj být naštvaný nebo aspoň ne dlouho. Je takovej neorganizovaný. On je takovej hrozně jakože hr, ale je to strašně skvělý, protože vás to hrozně, hrozně moc nabije. Každopádně díky tomu, jak on cestoval a tohleto všechno, co se o tom bavíme, co má přednášky, co třeba s ním píšu knížku, tak jsem se dozvěděla, že ten člověk mohl asi tak milionkrát umřít. Protože prostě věci, do kterých se pouští, věci, které zažil, nebo věci, které ho nějakým způsobem potkali, tak byly hrozně bláznivé, ale někdy byly fakt i nebezpečné. Takže já ho obdivuju za tu kuráž, ale zároveň jako je to až taková ta hranice, kdy si říkám, je to magor. Je to furt v dobrým smyslu, je to dobrý, ale prostě je to magor. Když jsem ho takhle vymýšlel před rokem, tak byl dost jako takhle, trošku se to změnilo, pojedu teďka momentálně do Japonska, vezmu to takhle ruskem, takže přesně navštívím tady ten smiley. Hodně jsem se bál v Austrálii, kdy jsme kempovali s kamarádama a my Češi v Austrálii si myslíme, že tam jsou jedovatý i kameny. A my jsme si takhle kempovali, šli jsme spát a najednou mě něco kouslo. Byla úplná tma, takže jsem vlastně vůbec nevěděl, co to mohlo být. A teďkon jsem usínal s takovým jako divným pocitem, jakože jsem nevěděl, jestli se ráno probudím, co to mohlo být a takhle. No ráno jsem se probudil celý šťastný a vylez jsem ven, hnedka jsem to říkal svým kamarádům a jak jsem to říkal těm kamarádům, tak mě to kouslo znova a já jsem zjistil, že to byl mravenec. Momentálně mám největší strach asi z nudy. Hodně se bojím toho, že mě semele nějaký byrokratismus a budu muset začít chodit do práce a dělat každý den to samý od rána do večera, protože to už bych teďka nezvlád. Radši nebudu mít peníze a budu dělat to, co mě baví, než mít hodně peněz, ale dělat to, co mě nebaví.
Tak domov je pro mě určitě Česká republika, je to určitě z toho důvodu, že ta kultura a ta mentalita tady je mně nejbližší, takže chápu, proč se někdo chová jako pitomec, ale domov tady pro mě je, no, těžko říct, momentálně někde nebydlím, tak já nevím. Co mi chybí, jo? To by mě taky zajímalo. Chybí mi pouze dvě věci, a to jsou peníze a strach. Která mi hodně dala, byla Afrika, kterou jsem měl jako poslední a myslel jsem si, že už mě nemá co překvapit. A když jsem zjistil, jaký lidi tam jsou úžasný, tak jsem rád, že vlastně žiju tady na tom světě.